Helovínské oslavy si nejen hrobčické děti užili s předstihem. Kdo se rád bojí a věří na mocné pekelné bytosti, nemohl chybět v hrobčicích na akci Halloween z Grossberg Teufels. Dnes máme v hrobčicích takový předhalloweenský strašidelný den. Pozvali jsme si čerty. Je to pro všechny děti, my u nás máme rádi děti a rodiny s dětmi, takže je to takové rodinné odpoledne pro všechny, kdo chtějí k nám přijet, tak prostě přijedou. Strašidelnou akci s pekelnou šlechtou uspořádala obec Hrobčice v podvečerních hodinách, kdy se stmívalo a pozvolna se čas za všeobecného veselí přesunul do hodin večerních, strašidelných. A co všechno na děti během helovínských slavností čekalo? Dílničky, které jsme pro ně připravili, můžou si něco vyrobit, potom ta stezka, diskotéka, dobroty, které pro ně vlastně kolegyně ze školky připravili, a potom vlastně ta zábavná show. Obávám se té večerní show, že děti z ní mají trošičku strach. A měli. A oprávněně. Peklo bylo všudy přítomné a po stezce odvahy z Krampusáky, ohnivé show a Krampus show na všechny čekal velkolepý ohňostroj. Všichni se dobře bavili, taky trochu báli a už nyní se společně těší na další vydařenou akci.